Zas a znovu nastal ten čas v roce, kdy každý z nás přemýšlí nad tím, čím dalším anebo jiným by obdaroval na Vánoce svoje blízké. V Humuk týmu jsme se k tomu ještě každá rozhodli podpořit a připojit se k projektu Krabice od bot, každoročně pořádané od Diakonie, a budeme velmi rádi, když se zapojíte s námi. Protože ačkoliv jsou Vánoce a dárky především směrované dětem a teenagerům, my dospělí potom spíš jako těžíme ze jejich radosti, tak je tu jedna specifická skupina dětí, které bohužel každé Vánoce víceméně slaví bez dárků. Děti a teenagery žijící v tíživých sociálních situacích. A to se právě tento projekt Krabice od bot snaží změnit. A my vás tímto vyzýváme, abyste se spolu s námi zapojili a nachystali nějaké dárečky, a to pro teenagery, protože to je přeci jenom ta věková skupina dětí, na které se zapomíná, teenageři a adolescenti, a to my opravdu nechceme. Abyste se zapojili, tak si musíte najít krabici. Já tady mám opravdu krabici od bot, je to od bot velikosti 50, nebyly to moje boty. A druhá věc, abyste tuto krabici naplnili dárkama, tak si musíte představit dítě, které byste rádi obdarovali. Bude to holka nebo kluk? Bude mu jí 12, 15? Co by asi tak starému dítěti udělalo největší radost? Nebo jaké může mít záliby a zájmy? No a už plníte. Za mě to asi rozhodně bude nějaká mladá knihomolka, takže jako první na řadu přijdou knížky. Nikdo neřekl, že těch knížek nemůže být víc? Ale můžete tam dát opravdu cokoliv, co si myslíte, že tomu dítěti udělá radost. Třeba doma budete mít voné svíčky, kterých tam máte víc než dost a sami moc dobře víte, že si můžete dovolit další. Nebo můžete koupit společenskou hru. Třeba mu udělá radost hlavolám. Nebo nějaká kosmetika, třeba kosmetická sada. Nebo budu ještě kupovat poukaz do kina pro dva. Může to být opravdu cokoliv. Můžete si vybrat i nějaké dekorace, jako třeba svítící tabulku s nápisem. Nebo to může být deka, nebo nějaké figurky. Může to být kus oblečení, třeba čepice, rukavice, peněženky. Můžete tam dát i sadu pastelek nebo sadu tužek a i nějaký bloky na kreslení. Opravdu cokoliv, co vás napadne, že by to dítě nebo teenagera mohlo v dnešní době potěšit. No a v momentě, kdy máte svoji krabici plnou, tak ji jenom zabalíte do pevného balícího papíru, označíte ji věkem a pohlavím, pro koho jste ty dárky vybírali, a odnesete krabici na jedno ze sběrných míst. Celý jejich seznam najdete na stránce krabiceodbot.cz/sběrná-místa bez diakritiky. Na všechno tady to máte čas od 22. listopadu do 5. prosince, aby všechny ty krabice a s krásnýma dárečkama stihly do Vánoc dorazit. Kdyby vás napadlo, že v tomto videu pro vás chybí nějaká důležitá informace, tak se podívejte na stránku krabiceodbot.cz, kde ty informace najdete právě úplně všechny na jednom místě. My budeme moc rádi, když se zapojíte spolu s námi, protože nakonec člověk stejně zjistí, že na Vánocích je nejkrásnější to, když si můžete pozbírat tu radost, kterou jste prvně sami rozdali.